Tento nůž je prodáván pod značkou Stedemon, ale přišel v krabičce Woking. A to není poprvé, to už byly takový ty menší nože. Je tam nějaký spojení těch značek, zřejmě to bude dceřinka. Krásnej EDC. Čepel N390, titaniová rukojeť, frame lock. Měl by se zařadit mezi ty momentálně populární štíhlý Ultra EDC. Trošku mě připomněl Metamorpho od Real Steelu. Ovšem tady to materiálové nasazení je na nejvyšší úrovni. M390 a titanium. Skoro se víc dneska udělat nedá. Lehkej chod. Nulový vůle. V této ceny vyhlaci. Samozřejmost. Ta velikost je úplně přesná, akorát přesně délka šířky mojí dlaně. Takže pro mě skvělej nůž. Skladnej, lehkej. Zvítečný oceli.